Ich erhöhe wieder was und nicht Vlog machst du gerade nicht. Ach, ich schicke nicht wieder was und nicht wieder nicht wieder bitte der Vlog machst. Weil wir bei dem allerersten Deck im Stalla. Ich habe ein Zimmer nachher. Takže teď se jdu otevřít adventní kalendáře a potom jdu převlít. Tak se jdu na snídat. Jdeme otevřít adventní kalendáře. Jdeme tady a přelít. Takže na mě. A takže čtyřka je tady. První takhle a podáme to. Takže čtyřka je takhle první. Mě by zajímalo, co v ní jako bude. Čtyřka nějak jde pivo otevírat tou jednou. Je to teda takhle kačinka. Je to docela rozstátý. Je to docela rozstátý. Takže to zdáli u toho. Jak tomu říká? Radiátoru. Takže to asi dám jinam. Tady je taky kačenka. Já jsem to dnes měla na stůl, ale ta kačenka nebyla tak rozstátá. Takže já už jsem teda převlíkla a jdu se dolů nasnídat. Já vím, že mě nevidíte, já jdu odtáhnout. Ale lidi taky moc nevidíte, takže já se vám ozvu, až budu teda po škole. Nebo prostě až budu doma ze školy, takže zatím čau. Já už jsem ze školy, ne doma, ale že jsem před barákem skoro. Pardon, jak vypadám, ale já jsem šla. A my jsme se prostě s klukama koulovali. A s holkama. Prostě Neuča, Terka, já, Vojta, Oliver. Co jsme se koulovali, přečukalo. A potom jsem šla s kámošem, ani ne s Tomem, ani s Vojtou, ani s Oliverem, ale s jiným. Takže teď už jdu domů a holky potom už odešla, protože Neoča šla na sebeobranu a Terka, oni to máš střel úplně brutální koulí do ksejtu, je joke a ona říká, tak ještě jednou někoho střelíš, už tě fakt zabiju. Potom byl třetí, no okej, okay, tak ono mu to trefila do prdele, že a ono mu říkala, hele prdele, takže a mi strašná zima. A těžko se odsouvají ty dveře. Takže já se vám ozvu až doma, jak budu slíknutá. Tak. Nebo jako prostě třikrát to zdělá divě. Budu převlečená. Jsem doma. Já se říká, ty kde máš vlasy, já mám takový kulíček. Malý tak já se hodu upravit. A teď jdu volat babičku, jsem volala až mámce, kamarádka, má tak. Tak a já tam se ozvu. Takže už je teda 8 hodin večer. Takže ono už je teda 8 hodin večer. Já teď budu ukončovat vlogmas. A možná zítra vám něco natočím i ze školy, protože zítra jsou čerti. A ano, mám ten kliček. Zítra jsou teda čerti ve škole. Na co se strašně těším a nevím proč. Ve škole budu mít zítra taky tenhle ten kulíček. Takže tak a doufám, že ten vlog jste si užili a tyhle světýlka jsem se zamilovala. Já jsem si strčila do ucha. Prostě tyhle ty světýlka jsem se zamilovala. A tak. Teda doufám, že se vám tenhle ten vlog má slíbil. Já jdu koukat na modrýko. Jo, modrýko. Jo, dneska dávají modrýka. Tak se těším. Takže se těším na modrýko. A doufám, že jste se teda tohle video užili. Můžete si o tom, můžete zanechat like, odběr, nějaký komentář a nějaký sdílení. A moje sociální sítě máte dole v popisku. A neptejte se mi, co mi bylo, jestli jste se koukali na moje music. Neptejte. Neptejte se. Jsem mě na to ptala. Prostě já vám na to neodpovím. Takže tak. A teda zítra se vám teda nic nepokusím teda natočit z té školy, a i když ve škole natočit nesmíme, ale
pro vás neudělám. A tak zkusíme do Vánoc dát aspoň 15 odběratelů. Zkusíme to. Takže jestli jo, tak tě vás miluju. A jestli jo, teda, tak jestli proto, no, nebudu dávat žádnou částku. A víte, jak jsem točila mé sbírka na zámu na ty, až nemám žádný EOS. Mám tady ten EOS Vanilla Mint. Takže, no. A pro dnešní vlogmas by to asi bylo fakt všechno. A doufám, že jste se ho užili. A ahoj. Udělám vám to do světíle, co říkáte.